Takže dneska vás tu vítám u mého videa a to video, že si budeme dívat, jak se Fety dělal na kolotoč, tak my si budeme dělat na pekelnou výzvu. Tak, já si myslím, že nemám co dodat a klidně můžeme jít na to. Tak jdeme. Začíná pekelná výzva. Hra, která má 5 hráčů, 6 kol a jednu velmi odolnou moderátorku. A pochopitelně také cenu. Ano, i dnes večer může padnout 100 000 korun. Každá hra má ale své vítěze a svoje lůzry. A těch, jak už to tak bývá většinou víc. Ale jsou v životě i situace, kdy i lůzr může vyhrát. U nás k tomu dochází většinou voleb. Jak už jsem říkala, abyste ji zachytili, my potřebujeme 5. Aha, všichni dostali záchvat smíchu. Všichni dostali záchvat smíchu, není to moc směšný. Fuck! Já to vyhraju. Já to vyhraju. Jsem taky školený profesionál. Můžeme. Růže začíná na M. Ty jsi dobrý. Ty jsi určitě chodil na výšku. Nebo tam chodíš teď, co tě ta učitelka naučila. Nemůžeš ani poznat písmenka. Musíš jít do druhé třídy nebo do první. Nová odrůda.
To pěkně drtí. What the fuck? No, tak já se s váma pro dnešek končím. Doufám, že se vám video líbilo a pokud se chcete podívat na ten celý díl, tak si buď napište na YouTube na vyhledávač buď Pekelná výzva, anebo televize Freddy. Takže